Čau, já jsem Saltina, vítám vás u dalšího videa a chci se strašně omluvit mým divákům, že museli čekat asi 3/4 roku, než vydám úplně nový video. Byly tam komentáře, ať si jim neseknu, že mi to docela jde a mě to strašně moc potěšilo, jenže neměl jsem šanci nahrát, měl jsem starý blbý mikrofon a no, počítač mi taky toho moc neutáh a no, bylo to prostě na hovno, takže teď přicházím úplně s novou, jakoby, revolucí, dalo by se říct. Mám tu nový počítač, nový mikrofon i nový program, takže žádný bandicam, žádný logo nahoře. Prostě doufám, že to bude aspoň trošku kvalitní a že se nám to bude o něco víc líbit. Myslím, že jsme čekali hrozně moc dlouho. Já tu pro vás mám takový menší informační video a k tomu si, aby to nebyla jen černá plocha nebo moje plocha na počítači, tak vám, nebo tak, prostě si k tomu zahrajeme Minecraft na Mineplexu. Tak. A čím bych chtěl asi tak začít moji zase, jakoby takovou sérii. Určitě, protože mám ten nový počítač, tak chci vyzkoušet nové věci a rozhodl jsem se natočit jako první hru, kterou opravdu bude stát za to točit, Assassin's Creed 4. A doufám, že jste se všimli mého loga nového na kanále. Přemýšlím pak udělat ještě k Assassinovi nějakou pořádnou jakože předehru, víte, jako prostě nějaký intro. A tak, no, to se ještě uvidí. Mám spoustu her, který plánuji natočit a samozřejmě na Vánoce vyjde Assassin's Creed Unity, na kterýho se nehorázně těším. A doufám, že aspoň některý z vás, jako třeba fanoušci, taky. Tak, co tady provedem? Co je tady? Co to sakra je? To je jaký jako palku, jo? Nebo ne? Asi? Aha. Dobře, no. To je jedno. No, vlastně dohrál jsem to Splinter Cell Blacklist, takže se mi nechce točit znova. Ale mám ještě jiný hry samozřejmě, logicky. A já si myslím, že by docela pěkný by bylo točit k Assassin's Creed Black Flag taky nějakou starší hru, takže bychom si mohli dát Just Cause 1, protože skoro nikdo ho ještě netočil, jsem se díval. No, točili ho lidi, ale ne za stolik z české scény. Takže já doufám, že se vám to bude líbit tenhle návrh a u dalšího prostě až začnu natáčet Assassin's Creed Black Flag. Já slovím trošku ty zvuky, protože to je hrozný. Tak. Tak to, co jsem to sakra chtěl říct. A bože. Co jsem to... Ty vole. Píč. Prdala. Na hovno. No to je jedno, budeme hrát, to zase si vzpomenu, no. Jo, to jsem chtěl. Že až natočím Assassin's Creed Black Flag, tak do popisku vydávám nám nějaký prostě všechny hry, co mám. Vy z toho akorát vyberete a pak ty komentáře nějak tak všechny si počtu a zkusím nějakou vybrat. A samozřejmě i dále natočím. Tak, co si dáme? Já bych si dal možná runner, to je taková třeba sranda. Jde o to, že vlastně my musíte běhat co nejrychleji a za váma se propadá podlaha. Jo, zase to těžký a taky je to těžký, takže tak. Jo, jinak kvůli tomuhle, kdybyste si chtěli se mnou někdy zahrát, tak protože já nejsem slavný let's player a protože vůbec jako nemám takové starosti si s někým zahrát, nemám to ještě tolik fanoušků, aby mě všichni motorovali, myslím, že si se mnou chtějí hrozně zahrát, tak mi jen tak napište, můžeme se spojit přes Skype a samozřejmě to s vámi natočím. A mohla by to být jakože velká sranda, no, takže klidně se pište, nebojte se. Tak. Ta Just Cause 7 by se mi hodně líbila, no, to by bylo docela prdel. Pak bych samozřejmě ještě k nějaký jiný hře natočil Just Cause 2, abych jsem doplnil tu sérii. A jinak kdybyste chtěli, tak možná točit Assassin's Creed 3. Ale teď ji zrovna jako mám takovou rozhranou, ne že by jsem si zrovna teď někdy koupil, jako jo. Ale
prostě si mě tak napadlo, že po těch rokách se k tomu vrátím a zkusím to natočit. Tak a vidíte, už se mnou propadá podlaha, takže musím si dávat velký bacha. Velký bacha, dobře, dobře, hezky. Tak ty vole, no, tady už musím trošku přitvrdit, ježišmarja, ty vole, už jsem o patro níž. Tady je lepší chodit, jakože, no, teď mě tohle zabije, ty vole. To je čurák, co to sakra bylo? Nějaký bug. Co to, what? Já jsem, co? What? Já nevím vůbec, co se děje. Jo, teď padám, jasně. Kdo jo? No nic, tak to jsem moc dlouho nevydržel. Tak, teď se vrátíme do lobby. Yeah. No jak to mám v plánu dělat? Nevím, jestli se odhalím zrovna teď. Třeba Gamer má přes asi 350 000 odběratelů a furt se neodhalil a prostě lidi mají stejně rádi. To samozřejmě chápu, Nefake taky, že jo, prostě všichni tady ty slaví. To je fuk, ale já nevím, jako já jsem už byl párkrát, jednou na 4Fans. Líbilo se mi to a určitě jsem si představoval, jak tam taky vystupuju, ne? Prostě ty sny, no, dětský, jasně, no. No, bylo by to super, no, tak ještě to asi nestojí za to se odhalit. Lepší je, když takhle ti lidi neznají, viď? Aha. Tak možná časem jste to říkali všichni, ale tak what the fuck. Oh, squid, bitch. To je jedno, tak budeme hrát to splýv, no. Tohle beru takový informační videjko, nebude až tak záživný, ale na to Blackflag se těšte, protože to mám připravený jako věcičky. Samozřejmě, až dohraju hlavní příběh, tak možná, když budete chtít, tak si zahrajeme i jakože přímo ty vedlejší mise najdem pár pokladů, jestli byste chtěli třeba takovýhle. Prostě krávinky, no. A to bych mohl udělat třeba jakože třeba 10. díl, tam takhle dělat takovýhle kráviny. Jinak samozřejmě budu dělat za kamerou, aby jsem třeba na nějakou misi byl už připravený a měl nějakou vymakanější loď. Takže tak. Takový zvláštní se vrátit k tomu natáčení, když jsem už se řekl, že se prostě na to vykašlu, že už to nestojí ani za to, že prostě mám blbý program, seká se mi to, ale teď všechno nový, tak se k tomu hrozně rád vrátím. A tak no. Jo, a ten spliff je podkopávačka, takováhle taky minigame na Mineplexu. Jo, ty vole. No ty vole, to je bastard. Tak, já se budu pokoušet utíkat, já nebudu moc bojovat, ale tak něco si to nějakou takhle. Tak, 16 můžete mi nejvíc. To je kolka na dálku, kolka podkopete. To je parchant. Ne, už byl málem dole. Škoda. To je parchant. Tak už máme zase 16. Teď podkopáme tohohle, ale. Jo, ten už je. To je parchant. Jo, on mě schodil, jasně. To je čipka. Ach jo. Tak jsem se umřel. Jsem v tomhle hrozně dobrý, no. Tak jo. Tak dáme zase lobíko. Kapslokem, jasně. Lobby. Co? Tak love. Jo, leave. Tak, co bychom si mohli dát teď? Mohli bychom dát nějaký dráčky, ne? To jsou zábavně třeba. Tady ne. Yeah. A já si samozřejmě i rád s váma s někým zahraju. Tak, ne to a pište, určitě. Kurně, nějak se mi to laguje. Tak. Již tady ne, tak kde to sakra? Jo, tady. Já jsem u toho byl, no co? Dobře. Tak.
parkour neumím, takže sorry skeletoňáku, ale jdeme na Dragons. Jsme tady. Ono se mi to nějak laglo a spadlo, tak jsem to radši restartnul. Tak, dáme si Cowarda. A o čem tato minihra je o tom, že musíte se vyhybat těm drakům, oni vás různě podkopávají, jste na lodi, ve vesnici jako jídla. A vy prostě musíte se jim vyhybat, no spíš se jim se vyhnete, ale musíte prostě přežít, no, to uvidíte sami. Ale já si myslím, že stejně to spousta z vás zná tohleto. Samozřejmě mohl bych udělat sérii z tohohle, že třeba by to bylo hodně zábavný. A já jenom říkám why not. To si všechno napište, co budete chtít, napište si, já to natočím, jen abyste vy byli šťastný. A jen si říkáte, zase další let's play, vole, nějaký nováček. Je to tak, no, ale jo, ty vole, já jsem kokot. Ale já si myslím, jo, kurva, neblázněte, ty vole, jo. Ale prostě mi to, já nevím, mě to začne bavit a určitě, když se nevzdám, tak si dosáhnu toho stílek v Pokémonech. I wanna be the very best, but never really was. Jo, a já jsem se taky díval na Jirku. Ty vole, ty zvuky, ne na hovno. Tak. Já když jsem si dělal na Jirku, tak se mi hrozně zalíbilo to Ice Catch a to by byla strašná sranda natáčet, protože já jsem úplný hovado. A to, určitě byste se bavili pod mojí demencí, takže. Tak, a teď nechci, aby mě ten drak sejmul, protože to by nebyla moje oblíbená kratochvíle. Že by se mi pořádně zral do prdela. That's what she said. Tak. Neleguj se, vole, v klídek, v pohodě, ano, dobrý. Tak. Teď bychom měli se držet spíš tady, jenže teď nás jednou sejme a už jsme dole, že všichni. No, ty vole, co říkám. Wow, fuck je. Yeah. Tak to jsem přišel jen tak, ale mrko, no, ty nejdu sebrat, super. Tak, jo, ty do prdele. Tak, já jdu tamhle k ním. A díky této sekerce se můžete takhle vymršťovat, máte to asi nevím, za 10 sekund, co já vím. Pojď, hop. Jo. Já jdu takhle k němu. Hop, ne, pozor. Tak, ty vole. To je hrozný, Jo, ale jsem nahoře, hej. Tak. Tamhle mají ještě co, ano. Nemají to zrovna dobrý, no, ale blok jeden. Jaj. Jo, ty vole. Pozor. Ty vole. Tamhle ještě jeden. Tady ten zlatým den háže jaký emeraldy a ty vlastně lákají draky. No, vidíte. Teď sem naletí úplně všichni do nás, že? Teď čurák. Jsem stojí jeden parchant. Ach jo. Bude to určitě sranda, no. Těšte se, já se budu snažit natáčet videa co nejčastěji. Určitě minimálně, jo, tyvo, to je parchant. Určitě minimálně jedno video denně. Sakra. Dobře, no. Tak jsem nedal pozor. Ach jo. To je jedno, tak co. A poslední minihru, co bys dneska dal, by mohla býti, co třeba bychom mohli dát. Co je to jde tak? To je jedno. The Bridges Survival Games. Nevím. Tady dáme Survival Games? Ale jo, tyhle, to bude prdel. Tak. 5 vteřin. Samozřejmě dáme to Ice Catch, protože to bude neskutečná prdel se mnou. Tak, co tady máme? Jo. Teď úplně jsem se portnul přímo toho správně. Tak co si dáme? Může být buď X-Men, anebo Knight. Archer, no, Brawler, co to? Jo, to má jako libový meč, jasně. Tak jdeme k Knighta.
najít to teda. Jo. To je sketch, no. Takže tak, kdyby vás bylo víc a chtěli byste se mnou si dát ice sketch, tak já tam vytvořím nějakou roomku. Natočím o tom video, prostě vám to nějak řeknu v tom videu předchozím. A vy se, já vám řeknu aspoň kdy třeba. A vy se tam připojíte, určitě. Tak, už to za 9 sekund začíná, paráda. Jo, a taky jsem stáhnul Futurecraft, takže očekávajte taky série z Futurecraftu. Tak, a já se zaměřím na tuhle. Ty vole, ne. Všechno kalhoty, boty, vole, nasrat. Všechno beru, vole, nevím. Tak. Boty, kalhoty, tak. A jinak je taky nový patch do Minecraftu. Myslím, že je na 8, že jo, je to tak. Nebo 8.1. No, asi spíš to. A jak se mi to laguje, ty neděje. Já možná snížím FPS potom, jakože v nastavení potom toho programu. Tak pojď. Tečůrák. Kde seš tady? Já ho tady mlátím celou dobu a prostě ne, zhevnou hajzl srany. No nic, takže už točíme asi 18 minut nebo kolik, já nevím vůbec, já se v tom ani neorientuju. Takže já si myslím, že tohle stačí pro nějaký informační video. A já se s vámi těším samozřejmě u Assassin's Creed Black Flag. Nevím, jestli bude zrovna zítra, protože už chodím do prováku a no, musím říct, že je to pěkně na hovno, protože to učení není zrovna lehký a fakt nepřeju vám to. To je no, tak já si myslím, že už to fakt stačí. Tak se uvidíme asi takže loučím se s váma. Čau!